skupina Fobí. Fobí hodinka, jestli budou domů. Vidíme tam. Čekáme, až tady Láďa si otevře kabinu. Láďa Janoušek a jeho čmelák. Láďo, díky. Ukaž tu svoji stříbrnou štici. Děkujeme moc. Namávejte follow míka. Tak to byl nádherný litevský pozdrav. Já musím udělat stojku, aby to se to napěkla zpátky. Ale to tam že tady Pepa.